Dobrý den, zdravím vás u dalšího videa krbilevně.cz v Broumově a dnes si představíme a ukážeme krbové mřížky. Krbové mřížky by měly být nedílnou součástí každé krbové obestavby ve spodní části pro nasávání a ve vrchní části pro výdech. V té spodní části stačí bohatě krbová mřížka, klasická, obyčejná, avšak v té vrchní části doporučujeme použít krbovou mřížku žaluzí, která nám umožňuje regulovat průtok vzduchu. Součástí každé krbové mřížky je montážní rámeček, který vycvaknete, zazdíte, následně krbovou mřížku vložíte zpět. Máte hotovo. V nabídce a vůbec na trhu je nespočetné množství krbových mřížek, jak velikostí, barevných variant, typů, průměrů. Stačí si jen vybrat. Nejlepší však bude, když se podíváte na naše stránky krbilevně.cz, kde najdete veškerý sortiment, velikosti, barvy, průměry a mimo jiné vám poradíme, jak spočítat potřebnou velikost krbové mřížky pro vaši obestavbu. V případě, že si nebudete vědět rady, neváhejte se obrátit na naši technickou podporu, která vám určitě ráda pomůže. Za krbilevně.cz Martin.